za svůj u dalšího dneska. Dneska budu tohle zbraň natřít na zlatou, pod tu mám zlatý ten. Je to Gold. Takže nebo ta stříd. To update teďka toho mýho toho se je fuxiová zbraň, ale to se jej sečně osvojil, ale tak já to asi na to vůbec jíl. To je zbraň, aby byla opravdu rovno na ten. Nikdy se nejazdí zbraní. Ale teď jo. Můžu se ještě přidat. To je vážně, když se to vyčtá, tak je to lepší. A ty zbraně tak udal. Co jsem chtěl, aby to nezměnil. Teď nesmím vystřelit. Musím se vyhnout tu chůvavej. Ono se to zachodí, já to mám tak nemělký. Výborně, tak teď to už nemůžu. A okdy z toho se mě dostat, ok. Jsem šel, to nejsem nikdy. Dobře. Už jsem to nevím. Já se to nezmím. Je to úplně uzřetá, je to... Nevím, je to za... Což je super. A já bych to jako... Dál tam ještě tu max. Tak tohle se už zbíhám. Tam kde musím dát, tak to nevím, jestli je výborně. Tam je... Nebo čo spouštět, že jo. Hezky. No, mohl být lepší, ale... Teď se začíná o tobě... Tohle učivu může na ten ten. Asi. Kamera action už nebude, o to...
zase jako dohodyší, no dohody. Takže nejsou healthy, že byl skvělý action. Já se jedu očíkal, že hej, nejší pojed, určitě to bude líp a že to bude zvlát. To ale taky musí být zacenit, všechno bylo zacený. Když to máš bebe, jo, tak jsem vidět to potřeba moc brání. To je pozice, jo. Zůsta. To není mafie definice, jak mi to zní. Je super, jako že takové, ale... Hej, si... To je tam, ale bude blábu, nebo to je. Zajímavé. Nechtěl bych snad začít, že se žil ještě snad celý. Někdy by si jo, ale... Ještě takhle to... Ne, jestli to nemám jaký pozacení, jestli to nevím, jestli někdy po ty zbraně měli. Chci to prostě vylepšit. Dokud ještě. To bylo to co nejprve. Vezi, já to mám, jo. Stokoluji. A co? Ještě, že ty zadu je trochu víc. Ne, to už budu dělat, že se našel. Aspoň zase, hra fialou. Proti ty. Za to jo. Ale říká se si jaký. Jde za to, tak počtu, ne, zkusí. Jo. Až je, uvíš, že se zběhne už. Jo, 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 jasně. Zběhne by vždycky za tý. A kdyby měl, tak budu největší šef, myslím, že. Měl za tý zbranější mluvit za tým a musel vzorovat jeho pravidla a nešel na jeho zbraně jak bych chcítnul. No to myslím, že mafia není takové bojo. Tak. A to je skvělko. Myslím si. To nechám. Původně. Jenom. Prostě jenom to. Co chci. Já vím, už jsem to tady načnul. Ale... Nevím. Možná to nechám, aby tady byl ten originál. Ještě pozici. Pozici se týká, nevím, jak se tím říká, ale já se jde koukej, kdo tady koho to, ne, já nevím, jestli to, ne, to je spoušť, když jsem to tichnul, což jde, nevím. Jdeš? No. Vidíš. Vidíš jo, víš. Pštřejn. Já bych to měl už o tom. Nechám to...
Nicht unsere Würste, sondern Süße. Nächste Geduld. Ist das irgendwie? Ist doch. Ich bin so ein bisschen, also die... Also die...